Krása, historie, památky a nejmodernější technika se spojily do netradičního obrazu Prahy. Na Malé Straně a na Karlově mostě společnost Lindegas testovala a v praxi také již památky čistila za pomocí nové metody tryskání suchým ledem. 4000 metrů čtverečních čekalo na tuto moderní technologii na fasádě kláštera Augustiniánů, k němuž patří kostel svatého Tomáše a proslulá stejnojmenná pivnice. Dosud užívané technologie se zde ukázaly jako nevhodné. Fasádu kláštera, podobně jako je tomu i u jiných vzácných objektů, bylo nutno zbavovat starých nánosů po vrstvách. Správným nastavením lze při použití této technologie odstraňovat pouze žádoucí vrstvy a spodní, historické, přitom nejsou poškozeny. V 80. letech minulého století se začal suchý led využívat pro svoje další neobvyklé vlastnosti jako technologie pro čištění. Umožňují to hlavně parametry suchého ledu, nebo vlastnosti suchého ledu, to je jeho schopnost, když se vysokou rychlostí vystřelí například tlakovým vzduchem z ústí trysky, tak při nárazu velmi intenzivně sublimuje. To znamená, že zvětšuje svůj objem bez přechodu do kapalného skupenství více než 500krát v jednom okamžiku. Vzniká tak taková mohutná tlaková vlna, která spolu s jeho teplotou, která je minus 78 stupňů, tak nám vlastně mění tu nečistotu na povrchu, která křehne, mění svoji strukturu a ta tlaková vlna, která vznikne při té intenzivní sublimaci, tu nečistotu odstraňuje. Tato technologie skutečně neznečišťuje to ovzduší, neznečišťuje prostředí a je velice citlivá k tomu původnímu materiálu zdiva. Výrobcem suchého ledu pro jemné čištění fasád a kamene je Lindegas, největší producent technických plynů v České republice. Technické plyny potřebuje, když se kolem sebe podíváte, skoro každý. Těch zákazníků jsou desítky tisíc a v podstatě každý obor lidské činnosti v nějaké podobě spotřebovává technické plyny a vlastně technické plyny jsou nositelem, dá se říct, těch nových technologií a právě suchý led mezi ně určitě taky patří. Největší perspektiva využití suchého ledu je v oblasti průmyslu, kde vlastně suchý led se používá především k čištění mnoha forem, třeba při lisování pneumatik nebo umělých hmot, nebo jsou známy technologie, kdy se pomocí suchého ledu nechá ošetřovat, čistit klimatizace v budovách a podobně. Čili ten suchý led v tomto ohledu je použitelný skutečně na mnoha místech. A samozřejmě nás těší taky to, že jeho půvab objevili vlastně památkáři, protože právě tady v té staré Praze a při obnově starých památek a starých budov tak může mít své taky dobré uplatnění. Také vzácná umělecká díla minulosti i moderní kamenné plastiky lze touto technologií jemně a zároveň účinně očistit. Suchý led například snadno odstraní nevhodné nápisy a kresby. Technologicky pokročilá a ekologická metoda tak našla bohaté využití i v restaurátorských ateliérech a sochařských dílnách. Cenou toho restaurování je jaksi udržení autenticity toho výtvarného díla, jeho prostě kvality, jednak toho stáří, který tam je zapsané, to je ta patina stáří, ale samozřejmě taky ten stav, protože ten proces restaurátorský je velice složitý. A vlastně vedle té konzervační roviny je potřeba i rehabilitovat vlastně tu výtvarnou složku a všechny ty technologie, které jsou tomu využívány, jako laser třeba nebo očištění ledem, jsou vlastně metodami, které jsou daleko méně razantní než třeba dlouhodobě používané staré technologie čištění, ať už kartáčem a různými mechanickými prostředky. Takže ty soudobé technologie a techniky napomáhají jemnějšímu, subtilnějšímu
přístupu k těm památkám. Metoda tryskání suchým ledem má tu výhodu, že on to totiž není jenom led, on je to i ten plyn, který se vlastně uvolňuje a to tryskání tam potom prochází takovým oparu a i velice subtilně odstraňuje prostě ty nečistoty, takový ty zjevné nečistoty. Jednu z nejproslulejších pražských a evropských památek, Karlův most, čeká rozsáhlá rekonstrukce. Také pro něj hledali památkáři vhodnou restaurátorskou metodu. Moderní civilizace sebou zanáší spoustu nových materiálů, které se usazují na povrchu mostu, takzvané depozity, které vadí jak esteticky, tak hlavně z hlediska životnosti mostu. Když si most pozorně obejdete, najdete tady spoustu věcí, které na povrchu mostu nemají co dělat. A je nutné ve výhledu tyto věci odstranit, aby most pokud možno vypadal přirozeně, nebyl zhyzděn a zároveň, aby tam nebyly povrchy, které mu poškozují například holinné kolonie mechů a podobně. Čištění suchým ledem je to poměrně mladá technologie, na rozdíl od jinak poměrně běžně používaného čištění tlakovou vodou, neznamená zanesení té konstrukce vodou. To je velmi důležité, protože právě voda u mostu třeba způsobuje transport solí, proto nás ta technologie zajímá. Suchý led se v okamžiku té exploze na povrchu odpařuje a nezatěžuje jakýmkoliv způsobem ten vlastní stavební materiál. To považuji za velkou přednost. Díky společnosti Lindegas mají nyní památkáři k dispozici několik systémů pro čištění památek podle jejich dostupnosti i náročnosti restaurátorských prací. Dosud používané technologie nelze u Karlova mostu použít. Například pískování je pro most příliš agresivní. S vodou je sice most spojen po staletí, ale voda je také jeho největším nepřítelem. Narušuje těleso mostu a šíří soli. Vhodné není ani čištění laserem, který zase kámen vyčistí do běla. Suchý led naproti tomu připomíná otírání, které odstraňuje pouze nános. Jeho částice sublimují hned po dopadu na nečistotu. Nezpůsobuje erozi nebo zbroušení povrchu jako tradiční tryskací metody. Ochráněna je tak celistvost povrchu kamene. Tady vidíme celkem tři pruhy, kde jsme využili tři možnosti této technologie. Jako ta nejslabší je technologie, kde byly použity pelety s defragmentační tryskou, což se ukazuje na tomto případě, že je to velmi jemné čištění, které se hodí na odstranění jenom takových povrchových nečistot. Ten střední pruh, který je nejsilnější, to je vlastně využití nejagresivnějšího způsobu čištění suchým ledem. A zde vidíme, že ten pruh je velmi, velmi dobře vyčištěný. Co je pozitivní, je, že ten kámen nejeví barevné změny. To znamená, my jsme odhalili původní barvu toho kamene. První pruh, který zde můžeme vidět, tak je využito tryskání, kdy se blok krájí na drobné částečky ledu. Teprve ty jsou urychleny do trysky, jimi se tryská povrch a tímto způsobem se dosahuje nejdelikátnějšího čištění. A tady můžeme vidět, že došlo k odstranění té nečistoty, která zde za ty staletí mohla vyrůst, ale nedošlo k obnažení kamene. To znamená, že tento způsob se ukazuje, že je nejcitlivější k povrchu, v tomto případě pískovce, velmi cenného pískovce, protože zrovna tento kámen je pravděpodobně ještě jeden z původních kamenů Karlova mostu, dokonce je zde i předpoklad, že by mohl být využitý z mostu Juditina. Šetrné restaurování historických památek pomocí technologie tryskání suchým ledem, které představila společnost Lindegas, tak výrazně přispívá k zachování architektonických skvostů minulosti pro budoucí generace.